vás vítám na dnešním závodě. Ano, Zlatko, bylo v pořádku, závodí se na tedy. Ano, Zlatko, bylo v pořádku, druhý vítal. Daniel Dyrdin sedí, Otel Blahom. A další závodí se na tedy. Závodí se na tedy, pojďte, pojďte, pojďte. Ano, Tomáš na vede. Už je to v cíli, jsou všichni. Už je to kapelánci týběh. Kdyby žijí okrasy, ale teď jsou ty třeba rufek. Zabezáme se Tomáš Bařil, pak rufek. Vede, druhý je Helga Fiala. A to proti tři a Tomáš Bařil rozdali. Maruše také do toho. Hezky kluci. Vše je připraveno ke startu. A je odstartováno. Dostala se dostává Markéta